tady od Boharda přihrávka před vlastní branku a spoluhráči se ještě teď potí, musí likvidovat problémy, které jim má přidělat. Tady vidíte poměr střel na branku, Američané taky pilnější. Johnson. Posou, O'Sullivan a postavení nohru. Zase ten problém pískání offsideu v Evropě a v Americe. V Americe se nehledí na nějaký ten centimetr, takže Američané trochu riskují. Jdou okamžitě do brány, jakmile vidí možnost, že jejich spoluhráč bude střílet a často se tady dopouštějí tohoto přestupku. Serious. A zase všichni Američané rychle startují, za modrou čárou se začnou získávat, rozhlížet se a přemýšlet, jak tedy rozprostřovat si do prostoru, tak to dá Johnson a je pozorování a zatím jistý. Tak to bylo opravdu krásně vidět, všech 5 Američanů startovalo. Na červené čáře byly takřka v jedné linii, teprve od modré čáry začínala ta akce získávat hloubku, byla to tato Johnsonova střela, která ovšem neměla přesnost. Ale těsně před že se tam opřela o pokýt, nebo Bruce jednal ze Švédů a tak ten puk na poslední chvíli trochu uhnul, ale byl připraven i na tuhle variantu. Jsem za americkou obranu. Satel, tak pokryl. Lensky, Lidí, Summer, Lidí. Šaman pokračoval. Lidí. Střídali a ta nabídka letní bodů to zůstala bez odezvy. Novák. Pokud zůstala na švédské obraně neuzavřený zóny, se rozehrává, teď se potom Američané názorně přesvědčili. Handlo. Paláda, ještě Stafford tam Handlo přijel. Ještě Johansson. To jsou přesně. Zbytečně vypadá. Američané potlapem a spíš potřebovali vyhodit, takže polítě rozehrál Weinhandel.